Rok jak kolo točí se, dny si skládá v měsíce, jen odzvoní Vánoce, zase znovu koulí se. Brr, a je tady zima. Brzy už přijede svatý Martin na bílém koni a po něm přijde Mikuláš s čertem. To, aby si děti dali pozor a nezlobili. Honzík s Martinkem si ale pozor vůbec nedávají. Jen počkejte! Utíkej! Čert to vidí, až přijde s Mikulášem, strčí vás do pytle. Ty, Matouši, já být čertem, nachystám si pro ně pytel už teď. Ještě, že to Mikuláš viděl na vlastní oči. Řezbář Tomeš má velkou zakázku do kostela. Musí do Vánoc udělat betlém. Mám hlad jako vlk! Honzo, kde lítáš? Už zase s tebou šijou všichni čerti. Brána letí, nemá děti, my nemáme problémy. Tak mi to neumí. A máš domácí arest. A zítra po škole hned domů, jinak bude zle. Stračinko, ty se máš, ty do žádné školy nemusíš. A já taky nepůjdu. Co děláš v sudu? Pojď, odnesu tě domů. Domů ne, já jsem ještě ve škole. Záškoláček, ale domů musíš, si samá modřina. Honzíčku, co se ti stalo? A co, že nejsi ve škole? Cestou jsem potkal zlýho berana a on mě honil. Schoval jsem se do sudu a on mě schodil ze stráně. No, a já ho chytil. To nebylo. Ty jsi mařen selhal. A já tě za to odnesu do pekla. Já už budu hodný. Co pak, Honzíčku? To se ti jenom něco zdálo. Maženko, přísahám na svůj pupek. Já to už vůbec známe. Nebudu zlobit. A budu se učit. Andulko, hádej, co je to? Přišel k nám bílý kůň, zalehl nám celý dvůr. Sníh, to je přece sníh. Svatý Martin přijel na bílém koni a přivezl kupu sněhu. Všem Martinům k svátku. Já husárek malý, fotky roztrhání, já na vojnu nepojedu, až budu mít nový. Martinku, tady máš k svátku dva sněhuláky. Páni, tenhle se mi líbí. Hehehe, a nevěsta, Konec zápasu. Doběhněte ke kmotrovi Petrovi, něco mi po vás pošle. A nikde se nezdržujte. Co truhlář Petr pro tátu připravil, to Honzíka s Martinkem ani nezajímalo. Jabko. Hlavně, že cestou vyzkoušeli spoustu závějí a klouzaček. Dobrý den. Stříž do táta nás posílá pro dílo, kde pak je? Tady. Ale to mi tu palmu ani neunesem. Počkejte. Takový sání nemá ani svatý Mikuláš. Na kopci palma z Betléma, co pak to asi znamená? Že budem stavět jezlíčky pro Ježíška maličký. Pozor! Je! Yeah. Yeah. Anděličku, můj strážničku, ochraňuji moudučičku. Honzíku, nech nás svést. To jsou moje sáně, já je dostám. Učím to. Je. A jeďte. Je. Lakomé, lakomá. Jo. Já. A. Anduličko, nestalo se ti nic.
budu zlobit a všechno ti půjčím, jenom se prober. Je, náš táta čeká na palmu. Do Vánoc je ještě daleko, ale za to dnes večer chodí nadělovat Mikuláš. Jen pojďte dál. Dobrý večer. Dobrý večír. Jestli pak jste děti byli hodné. Ano, ano. Tak nám, Honzíku, něco zaspívej. Měla babka čty. Ne, napřed nám zaspívej, jak to bylo u zvoničky s prakem. Prakem jsem střílel po bráně a trefil dudáka Matouše, ale to jsem nechtěl. Šel jsem za školu a rozuřil berana. A pak jsem Mařence lhal, že to bylo jinak. To je dobře, Honzíku, že ses přiznal. Teď nám ale zaspívej tu písničku. Měla babka čtyři jabka a dědoušek jen dvě. Dej mi, babko, jedno jabko, budeme mít stejně. Měl dědeček, měl kožíšek a babička jubku. Pojď, dědečku, na mazurku, já si s tebou dupnu. Tady máte. Děkuji ti, svatý Mikuláši. Tak, ten je krásný. Nic si z toho nedělej, třeba tam ještě něco je. Je. Jak se krásně točí. A tak dostali děti to, co si zasloužili. A Mikuláš čerta Matouše pokáral, aby to strašení příště tak nepřeháněl.